Dobré ráno, máme úterý, vstáváme Ludka už je po snídaní. Jsi nechystal snídaní. Mamka už byla v moři a půjdu po snídaní, musím se prvně najíst. Máme hned od rána krásných 30 stupňů. Městečko, nebo spíš vesnice, pomalinku ožívá. Tady už se koupí, dneska je klidný moře, to se bude jezdit. Pohoda. Lehce opar. Má být zase krásný den. Tak tady se připravuje paddleboardistka, celá v černém, aby bylo podání teplo. Ty vody, mám dojď. Teďka staví pyramidu z kamínků. Mám jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Měla jsem jich nejít 12. Na kterou stranu jedete? Nám podařila, nebo spíše Lucce se podařila pyramida ze 14 kamenů. Jo, a jedné muže, jako je 13. A mušlička nahoře. A máme tady druhý rekord, dvě pyramidy. Tady ta a ta má 17. Ta má 17. A 14. A teď challenge, jestli Peťa taky postaví pyramidu. No, tak se jenom zhodí. No. A bra. Taky včera 12, ale nikdo mi to. Tak právě jdeme hrát karty. Dneska je takový opar, ale furt je nějaký 32 stupňů. Je teplo. A sedím pod slunečníčkem. A dáme si tyčinky. Opačně. Kdo si dá tyčinku? Já ne. Tak si dám tu oříškovou, mandličkovou. Měli jsme takovou čokobanánovou, takovou přírodní a byla strašně dobrá. Za chvilku dohrajeme karty a pojďme se potápět. Jo. Já mám strašný vedro, takže pojďme do vody. Može mi ništa ova kiša, neka lupa o prozore i nije da se bojim što te još volim, al probudila je sjećanje. Može mi ništa ova kiša, neka lupa o prozore i nije da se bojim što te još volim, al probudila je sjećanje.
Jak jsme se perfektně vykoupali dneska zase, tradičně nádherný počasí. Nakrmili jsme rybičky a začali jsme grilovat, protože tady máme po 7 hodině. Takže grilujeme maso. Takže se napapáme. Žijeme večer, všichni to někdo zalezlí. Za chvilku bude jídlo. Takže máme po večeři, tady zažíváme pohodu na terase u moře, co máme. Máme si vínečko a naše děcka hrají tady na pláži. Já to nevím, možná moc vidět. Vzali si židličky a hrajou na pláži simíky, to Sims hru. Každá má svůj notebook a takhle tráví večer. Místo filmu nebo něčeho, tak si pouštějou. Tak hrajou počítačovou hru jednou denně. Každý si užívá jinak posy. Dobré ráno, máme středu. Vstáváme, takový opar na obloze, krásný teplot zase. Jdeme se ošplouchnout po ránu do moře. Pak si dáme snídaní. Máme trochu podmlatně. Jelonka už je ve vodě. Půl osmé ráno. Ještě spí. Pláž je mrtvý. A je parník. Myslím si, tam má napsaný Pálová, to nevím. Snídali a jedeme teďka do Makarské nakoupit něco do Kauflandu, nějaký jídlo a pití, co nám chybí, protože tady v té malé prodejně toho moc nemají a jednak to tady stojí strašně moc peněz, takže zajedeme na takový malý výlet na nákupy a pak se budeme zase hurá koupat. Tak jsme se vrátili z nákupu, Kauflandu tam jsme nenatáčili. Teď musíme nanosit do baráčku a budeme se konečně koupat. Dorazili jsme k moři, čekám na ostatní a půjdeme krmit rybičky. Děcka nachystali krmení. Rohlíky, co nám zbyly ještě z cesty a to jsme nesnědli se šunkou, to už nebude moc konzumní, takže pro ryby perfektní. Děvčata se namazali a půjdeme krmit. Tak krmení máme tady kytlíku. Jo, rohlík se šunkou a sýrem. To máme i na žralka. Takže vezmeme, plán je takový, vezmeme paddleboard bez paddla, budeme plavat a házet. Na paddleboardu budeme odpočívat. Takže, pytlík nějak přivažte na paddleboard. A ten modrý asi. A já přehodím obal na kameru a jdem. Vážim si život, že môžem to zažiť. Cítim sa voľný, ja môžem lietať, vyleteť k oblohe, žiariť jak hviezda. Je to tá správna cesta, ktorá ma dostane na všetky miesta. Teraz vidím to úplne jasne, tie chyby vlastné, aj chvíle šťastné. Spolu je to úžasné, bez dažďa slnko by nebolo krásne. Show me that.
alebo tento deň chcem vyjadriť tým slovom ďakujem. Cítim tú lásku znova, po mojom boku je žena, ktorá ma stále ľúbi, otázka času, kedy sa s ňou zasnúbim. Stále si to vážim, chcem, nech ten pocit trvá už navždy. Toto sú tie momenty, život obohatia o tie spomienky. A preto poviem ti, váž si v živote všetky dobré dni, lebo ten život je krátky, nestrácaj čas na zbytočné hádky. Radšej sa usmej teraz, Vladí za Niko hra pre vás. Tento moment je ten, čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to dáva celé význam. Chcem tento moment a plno prežívať a snívať, dopredu sa hýbať. Tento moment je ten, čo mi dáva krídla, ty si ten, s ktorým to má. Co dělá? Odpočíváme ve stínu, Lucka to tady šteluje, otáčí, všechny směry, Peťa takhle. Krásně opálená. Nahoru vždycky na slunku, takže to je. Nahoru, ještě nahoru. A maminka je chudák celá spálená. Proto se natírá tím má. A já sedím v ideálním pozici. No. Maminko pomalu zapadá. My jdeme grilovat. Tady. Načím vosborku. Tačka chystá grilovat. Jdeme pro uhlí, protože nám vyšlo, co jsme tady měli od domácích 2,5 kg, máme ale sebou. Podíváme se tady. Chystáme naše další grilování. Ale musíme doplnit uhlí. Máme se krásně. Zdravíme všechny kamarády, přátelé, motorkáře, rodiny i ti, co užívají jen to, co mají rádi. Někteří na motorce, někteří autem. Ale důležité je si to užít. My se máme krásně. My máme domeček přímo se dvorečkem. A tady, když vyjdeme z domečku, zvětšíme u našeho auta. Kde teďka zrovna bere uhlí. Vykoupání, plnění optimismu, osprchování. Upekli jsme pizzu, protože Lucínka s náma moc negriluje. A tady v dálce Peťa opálená čokoláda. Hudba samozřejmě, to musí být. Pečeme brambory a potom pogrilujeme maso. Ve stresu. Jaká je, Lucínko? Holka a dobrá. A dneska potom k večeru byly vlny, budeme se na ně podívat. Jestli ještě vlny jsou nebo nejsou. Teplo. Perfekt. No a furt jsou takové krásné vlnky houpací. Takže super duper, kluci skáčou z mola, teď se aktuálně mlátil a pomalinku nám zapadá sluníčko. Takže my jdeme grilovat do večeře. A teď budou brambory s tím, co to jmenuje? Tvarohem nebudou, protože tvaroh jsme dojedli, takže máme tam balkánský sýr, můžeme na to dát balkánský sýr a samozřejmě máme tam kotletu naloženou, takže pogrilujeme maso. Dogrilovali jsme, máme nachystané maso, máme tady kotletku, buchole do háje a brambory, dali jsme tam balkánský sýr místní, co jsme koupili. Takže přeji všem zúčastněným dobrou chuť. Maminka si ještě uvařila fazolky. To by taky dobrou. Máme tady různé ochucovadla, Peťa pouští hudbu, Lucka zalezla do pokoje, mám kodobě svá hořčici, takže jdeme jíst. A pít. To bylo na jeden nádech. A dobrou chuť všem zúčastněným. Jíst a pít a budeme si žrát. A budeme žrát. Zdravíme všechny do Ostravy, do Brna, do Prahy. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Máme po večeři. Perfektní. Je to chutnalo, jak to chutnalo tobě.
hodně. Maminka šla tady, k moři zažívat. Míjeme nádobí a sedneme si tady večer ke stolečku. A něco se nám žere. Žene. Žere. Něco se nám žere. Něco se nám žene nad Biokovem. Možná bude kýša. Ale neměla by být. A jsou tam ty mraky? Jsou tam takový speciální mraky. Takový kulatý, jsme tam nevidět. Dobré ráno, máme čtvrtek. Zase krásný den, v noci tady byl nějaký vítr. Tak jsem si byl zaplavat. Uvařil jsem snídaní a kafe. A holky ještě spí a Bilonka už si šla zaplavat. Je krásný den tady. Už jsem dal deky dolů, očistal. Servis, mamka plave v moři. Na pláži pár lidí, 8 hodin. Jak se pofukuje věcí. Jdu se nasnídat. Jdeme se zase koupat, užívat. Tak jsme si tady vzali na paddleboardech. Po snídaní, čekal se nám internet, takže hudba přestává hrát. Mamka nám tady cvičí. Byla běhat a děcka se pěkně koupil ve vodě, hrál si s balonem. Jinak je nádherný. Ráno trochu foukalo, když jsme jeli s Peťou na nymfu na paddleboardu. Takže to byl takový boj ve vlnách paddleboardem, ale ustáli jsme to. Máme tady i zábavu vodní lyže. Jestli se nám rozjede. Pojď. Ne, nepodařilo se nám to. Pozor. Pojď nahoru. Opět se to nepodařilo. Pokus číslo 3. Třeba se nám zvedne, pojď. Ani na potřetí se nám to nezvedne. Čtvrtý pokus nám vydařil a už nám lyžaři jede na moři. A jede. Se mu to trvalo, několik pokusů, které jsme už nenatáčili. Tak jdeme na zmrzlinku. Po stoletech. Po stoletech. Včera jsme nebyli. Včera jsme byli. Nebyli. Já jsem měla dva dny. Já jsem měla, ale takovou barvičou. Dva dny už jsem neměla. To je hlavní silnice tady teďka, po které jdeme? Tady tu nahoře. Můžeš vybrat. Tu tady? No. Za těch 15, ta je hezká. A nebo i tu tam můžeme. Uvidíme. A máme zmrzlinky a magnetku. Já mám orange cheesecake a cookies. Já si líznu od Peti. Já mám orange cheesecake a jugoberry, protože orange cheesecake je nová. Orange cheesecake. Tak budu se tady vzít na paddleboard. Zkusíme tady nějak natočit z dálky, uvidíme, jak to dopadne. Tak pohoda, teplo, nádhera.
rozhodli, že nebudeme ležet celý den u vody a půjdeme se i projít, takže jsme se oblékli vhodně. Já jdu v plavkách, tradičně. Rup šaty. Já jdu kvědět a maminka ve svých krásných šaty. To ti chutná fík? Dobrý, to je celý fík. Výborné, Lucka se úplně změní. Lucka mě překvapila, že jí fík je to opravdu. Vyčuje se dobré. Takže projdem se, ale to nebude nějaká přehnaná procházka, bude to tady pouze na druhou stranu, na velkou dubu. Tak půjdeme na koupit případně něco. Zastavujeme na každém rohu a děláme povinné fotografie. Náš rodinný profesionální fotograf. Na to dívat, víš? Modelka. A maminka, která všechno dokumentuje na své sociální sítě. Tady to modro. To je krásně modrá voda. No i takový, jak je tam jsou tmavý šutry, to dělá právě, tam máme takový... A furt je to taková výzva jedna proti na tým paddleboardu, ne? No. A jsme došli na konec malé duby. A tady dál. Jinak samozřejmě nádherný prostředí. Tady dál vede taková stezka do oblasti, se jmenuje Velká duba. Tady se dá jít ještě po cestičce dál, kousek. Tady jdeme takovou cestičkou. Měl pozor, že to nebyly nějací hadi. Chvíli se tady docela dost vyskytují. Jednou hada jsme měli i u nás na domečku. Takovýho malýho. A tady jsou takový různý malý plážičky. Takových pro nudisty, který chtějí mít jen takový záchoutí, ale jinak je to obrovský šutry. Moře plně nádherně modrý. Máme odpolední zábavu. Krmení rybek. Dneska zkouší paddleboard. Různé triky. Lucka ve vlnách. A hlavně z náramné vlny, nakonec super. Koupání, fantastický vlny, byli jsme extrémně dlouhou dobu. Jsme i paddleboardovali. Peťa jezdila ve vlnách, vždycky tradičně odpočívá v pokoji a my už tady grillujeme. Máme tady maso a maminka chce cuketku, tak tady má cuketku. A jako přílohu si děláme hranolky. Takže jako doma. Pohodička, čas strašně rychle plyne. Ještě zítra a jedeme domů.